Jo, kde jsou, už teď měli dávno bejt. Ty vole, viděl jsi teďko na tom netu, vole, ty verly by zase vyvržený tam, na pobřeží. Ty vole, já bych to zakázal, vole. Ne asi. To se není pravda, tohle. To naše organizace nemá vůbec smysl. Nemá to smysl, vole. To se naším, ne? Rozumíš, tak zase, ty vole, to bude zase jenom zbytečný, teď tam máme vyhladit Kristy, ty vole, abych nejradši vyhladil ty lidi, vole. Abych nejradši vyhladil všechny, co tam jsou, vole. Ty vole, vidíš to, to je jako tohle spořenina, jo. Tady dobře, ty vole, tam furt nebude ani záchod. To se bude podělat tam. Dobrý den! Dobrý den! Dobrý den! Pojďte, dobrý den! Už jsou tam já! Už jsou tam já! Pojďte za náma, pojďte! Dobrý den! Dobrý den! Tati, tak jsou tady! Jen, tak pánové, tak se podívejte, co tady ty krysy všude udělali, tady ty díry. Tohle jo. Tam mají nějakou díru zatím. To byl nějaký zvláštní druh, ne? Ty vole. To vypadá na takzvané krysy obecné. Trubce. Ano, možná krysy trubce. Zvané vačasto. Dokonce i flašku mi vypili. Musíte ho zadat sát, ale hodně no, to. Tak to je alkoholismus. Ale vy jste se měl trošku krysitým krysám. Přece jen to nemusí být všechno krysy. Chápe, ale musíte hodně rychle. Před prvním syn Tomášek bude slavit prvního sněhuláka. No nic, no, no dobrý, my je budeme zdržovat. A jdem na to. Tam cigáru, radši než radit zvířat a pivo. Nekur, protože furt kouří, to si to. To je neekologicky. Ty vole, ty je to já prdele. A že jsem tě. Ty vole, to mě zbudu ještě víc ten stek na ně, ty vole. Čau, čau. Tak jsem tady. Tak pojď dál. Čau. Čau, čau. Čau. Tě zdravím. Taky jde pojď dál. A to zdá. Čau, čau. Tak to mám něco pro Tomáška, aby si taky mohl dát, tak víš to co? Tak ale taky musí lidem říct, že tady musíme být přes noc, ne? Ty to je na díl. Je to na díl. Mají tady fakt dost krys. No, asi bys ani to měli teď žít. Tak jo, tak jdeme, hele. Pan Hrdalek, pak, kdo to bude vytírat? Všude jsou, aj zvědky, se mnou. Víte jak šukaj? Oni šukaj jako my!
A oni, baťo, oni z jednoho vrhu, jich je 100. Sto! Oni vypadají a každý vrát. To nenecháme jen tak být. Až co, Monika? Šla se podívat na Tomáškova prvního sněhuláka. Krysy! Všude samý krysy! Lidi byli krysy, ale v tepek se pán krok. Sežral drak. Jak jako sežral drak? Drak? Jako jakej? Drak? Jako drak? Jako drak? Jako drak? No ty, co to je zblázil, ne? A jak se to stalo? A kam? Ty vole, no venku jim má a draci nejsou. Jakej drak? Myslíš drak? Draci neexistují. Draci nejsou. A to draci jsou. Tati, se podívat, kdo ví, co to říká. Jdu. Co není možný? Když já jsem tady. Táto, jdi se kouknout! No počkej, to není tvůj táta. Pověz nám, jak se to stalo. Pověz nám, jak se to stalo. No, ona šla ven. A draký celou sežral. Je to tak? Sežralý drak. Hele, já jsem ještě živej, otáhněme tuhle, otáhni. Okej, okay, okej. Okay. Ale fakt ještě rychle, vyzkoušíme naživo ten náš. Ten letvar, ne, já se volím se, pojdem pro ně. Tak jo, budeš dělat. Za to mrfá. Tak, přeš to. Lež. Jo, že to